to mi asi potvrdí každý, kdo natáčí videa, že pokaždé, když něco vydáváte, tak chcete, aby to mělo víc zhlídnutí než to předchozí video, protože chcete, aby to bylo pro lidi zajímavé, aby se na to dívalo čím dál víc lidí, chcete, aby vás lidi měli rádi, že jo? Protože já to taky tak mám. Vždycky vydávám video, říkám si, ty vole, strávil jsem na tom hromadu času, je to dobrý jako prase, snažil jsem se to udělat fakt dobře a teď očekávám, že se to bude líbit nějakým lidem, že mě jako mají rádi, že přijdou se podívat a že to bude dobrý. No a potom vydáte to video a YouTube píše, pravidelní diváci se na toto video dívají méně často než obvykle, i proto má o 15% méně zhlédnutí. A pak sledujete ten graf, který vypadá takhle. A čtete si o tom, co vám YouTube doporučuje. Například zkuste změnit název videa, třeba to pomůže. Tak změníte název videa na něco, co je ještě ukrutnější. A YouTube říká, nepomohlo to, tak zkus změnit miniaturu. Tak změníte miniaturu, jo, a teď jsem nafotil novou prostě. A důležitá věc, vždycky na začátku videa, když nějaký vydáte, tak je to, kolik lidí klikne na tu miniaturu, kterou jim YouTube ukáže. A když kliká málo, tak YouTube potom říká, tohle video asi nebude nic moc, tak ho nebudu dál doporučovat. A to přesně se potom děje. Takže i když jsem změnil název, i když jsem změnil miniaturu, tak stejně na to klikáte málo, to znamená, že vás to nezajímá. A já mám hned zkažený ráno, protože jsem do noci upravoval, cvakal, stříhal, barvil, zvuk jsem dělal, exportoval, nahrával, řešil jsem stížnost na porušení autorských práv a potom jsem šel ve 4 ráno spát. Automaticky jsem to nastavil, aby se to v 10 vystavilo a když jsem potom 10.30 vstával, tak vidím, že videu se nedaří. Takže to člověku hned skurví den. What the fuck? To je na chod. To je úplnej šum svistu. Ty vole. My když jsme byli ještě malí kluci, malý a gumový a hloupý, tak jsme vždycky čekali na podzim, na pořádný větr a ten strom za mnou, tak to je strom, na který jsme vždycky lezli až úplně nahoru, až tam a kymáceli jsme se ze strany na stranu a bylo to úplně to nejlepší na světě. A dneska jsem o tom taky přemýšlel, akorát, že ty větve na tom stromě za těch 15 nebo 20 let už jsou tak daleko od sebe, že tam nevylezu. A taky nejsem už gumovej. A taky už nemám tolik odvahy. Stejně nejlepší na tom je, jak padají ty listy. To by byly tak dobrý záběry, kdybych měl zoomový sklo. Škoda, že Samyang žádný nedělá, ale slyšeli jste to? Prej bude 2470 nová pro Sony ve 2.8. Tak jsem zvědavý, doufám, že to dostanu na test. Zajímalo by vás to? Tak napište dolů. Naštěstí ten vítr není tak silný, že by tady kácel stromy, nebo že by lítali chaty pryč. Nebo že dodávka by mi odlítla, to by mě asi nasralo. Takže to je dobře. A pojďme zpátky k tomu hlavnímu tématu dnešního vlogu. Já jsem na začátku tohohle vlogu mluvil o tom, jak chci, abyste se dívali na moje videa, což asi dává rozum, a že chci, aby to rostlo, ale to, co z toho nejspíš nevyplynulo, je to, že jsem na tom jako závislý, že potřebuju jako tvořit a vydávat a potřebuju vidět, že to někdo konzumuje, že to jako dává smysl. Obecně se říká, že některý lidi to tak mají, že jsou jako závislí na různých věcech, jo? Že máte typ člověka závislák a potom nezávislej. No a já jsem ze skupiny závisláků. A to se projevuje například tak, že dokážu být závislý úplně na čemkoliv. Naštěstí jsem si to dost brzo v mém životě uvědomil a snažím se tomu předcházet, ale ne vždycky se mi to podaří. Ale když si vzpomenete třeba o vlog zpátky, tak jsem vám ukazoval Carhartt, jo? Že jako objevím nějakou značku a pak potřebuju všechno, co ona má a potřebuju chodit v Carhartu a tak to považuji za to, že jsem jako závislý. Nebo to může být i taková ta blbost, jako že objevíte Nikon a potom 10 let žijete s Nikonem a uznáváte jenom Nikon, tak to taky považuji jako za tu vnitřní chybu závislosti. Někdo by mohl říct, že to je oddanost, ale já si myslím, že to je spíš jako závislost, že mám ten jeden produkt, kterýmu jakoby věřím, který jakoby tlačím pořád sebou, že jdeme jako společně dopředu, já a Nikon.
pak jsme se rozešli. A nebo mnohem podstatnější a hnusnější věc je třeba Red Bull. Teď už pomalu končí říjen, takže to bude už skoro 2 měsíce, co jsem vypnul Red Bull. No a jediný způsob pro mě, jak těm závislostem trochu předcházet, je si nastavit vnitřně to, že mi to nedělá dobře. Takže já třeba u toho Red Bullu jsem to udělal tak, že jsem si řekl, OK, ten Red Bull je mi z něho fakt blbě, a aby mi to připomínalo, že mi z toho je blbě, tak pokaždé, když jsem vypil plechovku Red Bullu, tak jsem ji položil tady v kuchyni za dveře, abych, když chodím okolo, furt viděl ty plechovky a že toho piju hodně. Dokonce jsem to ukazoval na Instagramu, že jako každý den jsem vypil 3-4 Red Bully a že to jako není pro mě dobrý, jsem si uvědomoval tím, že jsem viděl, jak ty plechovky se furt hromadí a hromadí, a až jsem si nastavil pocit vnitřní, že vlastně fuj Honzo, bude ti z toho blbě, když vypiješ další Red Bull, a tak se mi povedlo jako předejít tomu, abych to pil furt dál. Zatím to funguje. Taková drobná nevýhoda toho, když přestanete pít Red Bull, je, že musíte pít něco jiného. Já teď piju hodně kafe. A v posledních vlozích jsem si všiml, že jste komentovali někteří z vás, že proč tady mám všude ty flašky od mlíka. Tak teď se snažím přejít na ten úplně stejný systém, že si tady jako nechávám flašky od mlíka, protože si říkám, Honzo, to kafe, je toho moc a nedělá ti to dobře. A třeba dokážu potom jako se zbavit toho mlíka z toho kafe, že budu pít už jenom jako kafe. A nebo třeba dokážu i to kafe úplně vyřadit z mýho jídelníčku. Ono to zní jako úplná blbost, ale já už jsem takhle dokázal zvládnout závislost na Coca-Cole, když jsem byl mladší, a potom na kofole, že jsem si vždycky nastavil, že mi z toho je blbě. A doteď, když si dám kofolu nebo Coca-Colu, tak opravdu moje tělo říká, je mi z toho blbě, a hned je mi z toho blbě, takže už to nepiju, ale jinak jsem toho dřív jako vypil hektolitry. Tohle sklo mám teď nasazený, Samyang AF1428 na Sony. A je to široký jako prase. Tohle sklo bych testoval hodně, jakože hrozně by se mi líbilo na vlogy, akorát že má přední čočku vypouklou, a to znamená, že na to nemůžu nasadit moje žádný variabilní NDčko, a to znamená, že i teď, když už zapadá sluníčko, tak je pořád moc světla. Četví si to stáhnu v postprodukci, asi jo, jsem dobrý. Navíc 10-bit sonka. Ale až napadne sníh, tak bychom mohli natáčet druhý díl Revenanta. Jakože takový ty záběry. Mám hlad. A tak. Akorát neumím plavat, ale to Leo taky moc neplaval, tak v pohodě. A krom toho, že mi přišla ta 14, tak ještě přišla 35 v 1/4 od Samyangu. To znamená, že těch Samyang skel už teď mám na testování víc, než bych potřeboval. Jo? S 35 jsem zkoušel nějaký fotky, tak teď pustím super muziku a ukážu vám nějaký ty fotky. Ale ještě se mi líbí, dívejte, to je super, ne? Že bychom teď dělali všechny vlogy takhle. Ahoj, já jsem Honza a pustím vám muziku. Hele, to ostření je super, ne? Pokud nechcete, aby vám objektiv dělal tohle, tak si musíte koupit novou Sonku, Sony A7 IV. Tam to prý už odstranili. Ježiš, ale to je super. 14 potřebuju. Jako na 14 ohnisko si asi jen tak nezvyknu, ale je to hustý, kolik toho je jako vidět. A mám vypnutou aktivní stabilizaci, takže je možný, že teď si to bude o něco víc třást. Nicméně už se třesu i já, protože je mi zima. Zase jsem se málo oblíkl, viděl jsem sluníčko, byl jsem optimista, úplně zbytečně. Takže tak, vyběhal jsem psa, vyzkoušel jsem objektivy a teď mizíme domů, konečně. Natáčení vlogu má jednu chybu, a to je to, že už vždycky přemýšlíte o tom, co budete natáčet a jestli všechno budete natáčet a jak to budete natáčet. A já třeba jsem si říkal, udělám si oheň a nenechám se ničím a nikým rušit, jenom tak si prostě udělám oheň, aby mi bylo teplíčko. A pak jsem si říkal, Honzo, ty vole, budeš sedět u počítače a bude ti líto, že to nemáš natočený, takže mazej pro kameru a natáčej. Takže jsem přinesl vás se podívat na to, jak si dělám oheň. Jenom abych to měl natočený. Dobrá práce. Tak doufám, že to oceníte. A já jdu zase schovat ten foťák, protože jinak tady zhoří. Možná, že to tak nevypadá, ale spálil jsem spoustu bordelu. Takže teď mám kolem chaty mnohem čistějc. A to jsem rád. Yes, jsem dobrý. Občas se člověku podaří inspirovat ostatní lidi. Třeba, že si udáte oheň
A někdo další si taky udá oheň. Ty jiskry, které včera mizely nad ohněm, mě ještě donutily přemýšlet nad těma závislostma, o kterých celý tenhle vlog vesměs je. Jsou závislosti, které se překonávají těžko. Ne, že by to nešlo, ale je to prostě horší. A pak ještě existuje úplně jiný druh závislosti, která pro mě je nepřekonatelná, nebo teda zatím pořád nevím, jak bych ji překonal. Když mi bylo 8 let, tak se mi narodil nejlepší kamarád. Sice jsem ho napřed musel vozit v kočáře a počkat, než trochu vyroste, ale od té doby, co mu byly 3 roky a mentálně mě předstihl, už to potom bylo dobrý. Spolu jsme jezdili na saních a běhali kolem chaty a spolu jsme objevovali svět počítačů a spolu jsme začali poslouchat stejné kapely a já jsem hrál na bicí a on se učil na basu a když jsem začal fotit, tak se to učil postupně i on, až se potom dostal do fáze, kdy měl lepší fotky než já a pak jsme spolu začali objevovat i video a naučili jsme se natáčet a stříhat a dělali jsme potom spolu hudební pořad a měli jsme kapelu. 7 hodin stříháme tohle první epizodu. To je nedostříhatelný. A spolu jsme i bydleli. Kubo, a co se snažíš? Zapojit ti světlo. Ty jsi hodný. Ty jsi mi koupil bramburky. A on byl i 50% celého tohohle YouTube kanálu, protože stál většinu času za kamerou, anebo mi pomáhal vymýšlet, anebo stříhat věci, které jsem potřeboval vždycky udělat. Já jsem odmala neměl moc kamarádu, protože mi nikdo moc nerozuměl. Brácha, ale jo. Máme oba stejný zázemí a vyrostli jsme v podobných podmínkách a řešili jsme podobné věci a skoro 26 let jsme spolu bydleli. A ten pocit sounáležitosti, když ve 3 ráno vstanete od počítače a vylezete do kuchyně si udělat kafe, abyste ještě do 5 mohli fungovat a potkáte se s úplně stejným magorem, který je na tom stejně. Proč tuté ráno jen, ať máte představu? Přinesi mi dne bláze. Co točíš? Na blok, uděláš mi kafe. Já stříhám. Tak tohle a 1000 dalších drobností mi bude chybět. Brácha se odstěhoval z domu. Si připadám jako rodič, který mu z domu odchází dítě. A on najednou zjistí, že je sám. Tahle závislost bude překonat těžko, protože je vždycky těžký nechat jít někoho, koho máte rádi. Zdar. Kuba, jaký to je? Je lepší být v bytovce než v bytovce? V naší bytovce je to lepší. V naší je to lepší? Já jsem si zamyslel. A tady slyším souseda, jak chrápe. Slyším padat každý hovno. Ježiš, a proč neděláš nějakou party, když tam chceš první noc? Já jsem si desil do bramburky, to stačí. Chceš se vrátit? Ne. A nebojíš se tam? Ne, tak slyším to chlapa jak chrápe, tak je to v pohodě. Tam není ani vana? Ty vole, co tam budeš dělat? Takže ty ses z pokoje odstěhoval do pokoje. No. Nemáš pračku? Nemáš na čem vařit? Nemáš vanu? V pokoji je do zvuk, slyšíš chrápat souseda, nemáš žádný výhled. Ale pořád to je lepší, než bydlet tady se mnou, jo? Jo. Jo, tak dobrou. Dobrou. Tak jo. Musíš to vypnout, ty.
To je lejzik.